Ne. To je vaše auto? Ano, to je moje auto. Mně se to tady nějak divně zaseklo a dostal jsem se sem. Nějak se mi to divně zaseklo a dostal jsem se sem. OK. Tak jo. Děkuju. No jo! Jo! Tak jsem se dostal ven. Dostali jsme se ven a ještě v normální tahu, takže s autem, takže za mě úspěšný díl a v příštím díle uvidíme, jestli už budu v tom gangu nebo ne. Takže se s váma loučím a nashledanou.